Welcome back to my channel. I'm here in a village in Czech Republic, going on an adventure. Come along. Village bus. Have a look at this bus stop. There's a speaker right here I'd like to show you. Straight ahead, up here. That's where that sound's coming from. Duck. Check out this old wooden house. Wow. Hello. A lovely, beautiful day today. Collection here of wood. So I guess when it's like the winter time, the people in here in Czech Republic usually collect wood, or they would have their wood already prepared. So when it gets cold or when it's snowing, they can burn their wood in their fireplace to keep them warm. Here are the post boxes for the people to collect their posts. Jak se daří? Deto. Deto? Ono. Nemáme tu kavárny, ale zase to tak nevadí. Nevadí, ano. Jo. No. Slepice? Pět. Pět? Pět. Hmm. Na plotem. Ale psa mám. A králíky taky? Ne. Ne? Ne. Slepice a psa. Pežupeček. Pět slepic. No. A pejsek? Pejsek, no. Pejsek. Jmenuje se? To je Venda, Vendulka. Vendulka? Ah. To je Vendulka. Vendulka! Dobré. Kde je hospoda? Já myslím, že tam nad Krabínem, tady jak je ten, ta budova dlouhá. Jo. Tam bude hospoda, a nevím, jestli, a tak možná odpoledne je otevřená. Otevřená, jo? Možná, možná. Aha, teď? Chce to zkusit, chce to tam dojít a podívat se. Děkuji. Naschle. Wow, this house is built already, it looks like a garage. I remember when I was here last year. This was nowhere near complete, and look at it now. Dobrý den. Zdar. Jak se daří? Dobře? Jo? Tady má, toto je. Vrnegast. Toto je. Nežrabí. Zdar. Zdar. Štamprlu si dáš?
Dáš si Slivovicu? Půjdu, jo, mám Slivovicu. Chceš? A ty chceš tež? Ano, mám. Mám? Jo? Pojď se podívat. My zapijeme, víš? Jo? Dívej, pojď se podívat. Mám, máte slepice? No, máme, máme. Dívej, tam... Koně. No? Wow. Už. Bomba. Tam je malinký. Wow. Malinký. Maminka? Maminka a sestra jich. Maminka, wow. Maminka zabíja. Aha. Dívej, tu jsou, tu máme slepice. Jo. Kolik slepic? Tu jsou slepice. Aha. Wow, bomba. Nejlepší. Slyš Slivovicu? A tam jsou. A ty si dáš teď, sem tu jdeš slep. Chceš slivovicu? A máš dobrou? My máme ty slivovicu. Máme. Jabkovice. Jabkovice. Jabkovice, ano. A voní pěkně. Jo? Štamp, takhle štamprlu, zkusíme. Jo, ano. A jak jsi s kama? Anglii. Anglii? Ano. Jo. Víš, jak to říkal Bolek, polivka, kurva už je vutnutá. Polivka je moc dobré. Jo, já půjdu do hospodu. Jdeš do hospody? Hospody. Ano, hospody. Guláš nebo řízek. Guláš nebo řízek, já bych ti dal, ale my jdem krávy teďko přehánět, víš? Jo, bomba. Ty vole. Tyčka bude. Tak na, na zdraví. Jo, na zdraví. Ne, hele, tu oplná. Jo. A teď jdu, Anino, Slivovicu máme teď doma. Na zdraví. Chceš pivo, chceš bažanta? Chceš bažanta? Ano, prosím. Jo? Jo. Na zdraví. Dobré. Andrej cestovatel. Já vím. Počkej, jak to odpíde, jak pomáš jenom rovnáte odpíte. To máš na cestu, no? Děkuji moc. Děkuji. Tak, půjdu do hospoda. Tam je hospoda. Jo? Tam? Děkuji moc. Nesa. Čau. Čau. Naschledanou. Čau. Čau. Hostinets pod Duben, 100 meters. And here is a like small chapel. Dobrý den, pane. Dobrý. Půjdu do hospodu. Hospoda je zavřená. Zavřená? No, teď ji zavřeli. Do hospody se nesmí chodit. Nesmí se, opravdu. Přísná pokuta by byla. Škoda. Jsme museli venku sedět na paní jela domů. Hospoda je... Ale oni můžou jenom přes okýnko, jenom venku se může sedět. Nesmí se v hospodě sedět. Dovnitřku se nesmí. Čau. Hospoda. Co chci? Zavřeno. Je to hospody. A on do hospody se stejně nesmí. Nesmí, no. Co? Ani kofolu mi nedala, jenom tak rum. Pojď, dáme si jenom rum, ne. Já už jsem řekl, že budu v půl šesté doma, je půl pět. Ještě nahoru si sednou. Blbý, ona je ta pandemie, všechno je pozavírané.
Takže co, kofolu? Ano, prosím. Jo. Pivo, jo? Pivo, ano, prosím. Děkuju. Chcete sklenku? Já mám tady vodičku s vodou. Na zdraví. Jo, ahoj. Ahoj. Máte rád Slivovicu? Co ještě mám? Rád Slivovici. Slivovicu. Mám Slivovicu. Jabkovice. Já mám taky. Jo? A jakou máš? Jabku nebo švédsku? Jabko. Tady? Ne? Já mám Slivovice. Aha, moc? No dost, jako. Aha. Jo. Děkuji moc, Kvěd. Čau. Got a village dog here. Zdar! Dobrý den. Je otevřeno? Nebo ne? Ne. Ne? Ne. Mám hlad moc. So here is the pub here, Hostinec pod Duben, in the village here. But as you can see, Zavřeno, it's closed. Pivko, limo. Naschledanou. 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 Myslím, že to teda vzala Elina Lásku a ne. Dobrý den, pane. Dobrý den. Jak se máte? Dobře. Dobře? Ano. No, plot. Ano. Naschle. Naschle.